velice mě to hezky překvapilo, protože já mám ráda Psytrance a vlastně takové ty okamžiky, jak začne vrcholit ta hudba, všichni začnou křičet a začne to úplně jakože úplně šílet, tak to je strašně podobné, jak když DJ začne hrát a všichni začnou prostě v té jedné vlně, že se spojí v ten jeden okamžik v jedno a začnou úplně to prožívat. Tak to se mi hrozně líbilo tady dneska. A furt to mělo takové krásné okamžiky, vždycky sklidnění a zase takové vrcholení. Je to takové, že se vlastně spojíš s těmi ostatními. Dneska jsem prožil takovou nádhernou akci, jako prožil takovou slavnou zkušenost a prostě smál se nevím čemu, ale prostě bez příčiny a to bylo velmi dávno, jako v dětství to bylo posledníkrát a teďko to bylo prostě paráda. Bylo to velmi osvěžující pro mě a jakým způsobem kreativní. Já si nemyslím, že jsem kreativní. Spíš mi přijde, že opakuju, že se naučím věci, které pak opakuju. A tak jsem si taky myslel za začátku, že tak bude, že jsem byl v té poloze a pak mi to prostě bavilo, pak jsem se do toho ponořil a bylo to úplně nádherné, což mi není na to zapomněl, že to lidi ví, že to mám v sobě. Je to nádherné se k tomu dotknout, se to parádní. Pro mě to bylo úplně super, protože jsem cítila, že jsem vypnula hlavu, což se mi daří málo kdy. A vnímala jsem jenom svoje tělo, rytmus, vytvářeli jsme krásnou hudbu a celkově tak to bylo pro mě neskutečně uvolňující a takový jako otevírající. Takže musím říct, že je úplně úžasný. Byl jsem ve vesmíru a všichni jsme taky byli. Já jsem cítil, že jsem strom, pak jsem cítil, že jsem letím někam do prostoru, že čas neexistuje. Takový rytmy jsem jako byl jako šamán takový, takže doporučuji všichni, kdo chce něčeho takového neobvyklého. Takže doporučuji. To líbilo, úplně jsem zapomněl na čas. Když jsme skončili, tak to přišlo, že čas neexistuje. A já jsem to asi vnímala v takových cyklech, jako prostě, že jsem se začátku úplně smála, až jsem se málem počůrala. Pak mi to zase přišlo, jo, a bylo to takový prostě ten cyklus, jak to je, jako jak nahoru, dolů. Jo, a je to fakt v pořádku, já to tak beru, protože to je takovýhle vlastně i život, že jo, protože nic není v rovině, všechno se neustále mění, takže já jsem vděčná za to, ale to nečekala jsem to, že to bude až takovýhle prožitkový teda. A ještě jsem ti chtěla říct, jak se vlastně úplně ze začátku, jak bylo to procvičování, nebo jak si chodil okolo každého z nás a bubnoval si velice blízko nás. Já jsem cítila úplně, já jsem úplně vibrovala celá, cítila jsem celou prostě úplně jako, já nevím, jak bych to vysvětlila, bylo to něco neskutečně silného, to, co jsem zažila. Já jsem si to naprosto užila, jo, já jsem vlastně hledala dneska klid, jo, a ten klid jsem vlastně dostala v podobě tady tohoto dnešního večera, jo. V jednu chvíli jsem měla pocit, že jsem doma, pochopitelně s rodinou. A bylo to jiný, než jsem třeba zvyklá, bylo to nádherný. To je asi to nejlepší, co v tu chvíli je, nebo dnes jsem potřebovala být úplně mimo, jo, úplně vypnout jako z toho všedního dne. A myslím si, že to splnilo moje očekávání a možná nadmíru. Jako. No, nevím, co bych řekla, určitě bych doporučila lidem, protože já doporučuju lidem věci, který fakt si myslím, že jsou skvělý, že jsou dobrý, jo, a že jsou opravdiví. A myslím si, že tohle bylo hodně opravdový.